Ahojky všichni, vítejte u dalšího videa a dneska je to další vlog. To je teda další páteční plus můj víkendový vlog, protože vás to tak nějak jako baví a hrozně moc mi píšete, abych natáčela další vlogy. Je to jednoduchý. Mám na to čas, tak proč mám to natočit? Dneska je teda páté, konečně. A my teda nejdřív jdeme na jeden svět, na první 2 hodiny. Pardon, že se vám tohle kýve, já nevím, jakoby, jak to mám, kdyby se vám tolik nekývalo. A potom jdeme vlastně normálně do školy se učit na 4 hodiny. No a potom jedeme se zákrou k babičce. Hrozně se těším, my už jsme tam dlouho nebyli, nebo nespali, takže se hrozně těším. A tak no. Tohle je zatím jenom začátek. Já doufám, že se vám bude líbit, pokud ano, tak mi nezapomeňte nechat lajkčík a odběrčík. Pokud se vám teda líbí i moje tvorba, nebo pokud mi prostě chcete jenom udělat radost. Děkuju vám za 3020 sledujících. Je to úplně crazy, vy jste crazy. Je to prostě úplně neuvěřitelný. Já mám strašnou radost, prostě 3020 lidí je strašně moc, jakože fakt strašně moc, prostě moc děkuju, moc. Nám tady před 2 dnama úplně lilo, takže se ta řeka docela zvedla, ale už se zase docela sklesla, tak proč vůbec říkám. Každopádně teď jdu na autobus, už jsem skoro tam, tohle moje každodenní cesta taková po bahně a tak s novýma bodkama, to tam miluju úplně, no, takže poté se jenom užij pár dní. Já teda doufám, že nebude kolona, protože já jsem dneska prosím vás měla stále o 30 minut dřív, abych stihla ještě dřívější autobus, protože nám tady tak, abych dojela do 8, jedou 2 autobusy, jo? Jeden jede v 6.09, takže bych musela stát v 5.20 a já jsem nejdřív chtěla, jenže pak já jsem doslova byla tak unavená, že já jsem nevěděla, jestli jsem to já, nebo jestli to je sen, jo? Takže prostě já jsem to vypla a nastavila jsem si budíček ten pozdější, takže doufám, že nebude kolona, já to nestihnu. Už sedím. Už mi skončila škola. Už jsem venku. Škola dneska byla docela fajn, protože jsme na ty první 2 hodiny nebyli ve škole, takže pak to už jako uteklo rychle. Teď se jdu někam prostě projít, protože mám hodně času a pak pojedeme k babičce a možná půjdeme potom někam do města, někam se projít a hrozně se těším prostě. Je to fakt super. Teďka jsme v Olympii s babičkou. Dívám se do zrcadla. Teďka jsme se zašli na Starbucks, tady na tu refreshu, ještě je pořád z léta, takže se na to hodně těšíme. Dali jsme si teda jahodovou. Tohle prosím vás malý, Americe mají tady tohle, malý to ani nemají. Malý mají, jak my máme velký. My už teda jdeme autobusem za chvilku domů. 44 a jede za 4 minuty. Ahoj lidičky, dneska je tady 2. den, opět mám stejnou mikinu, protože jsem si k babičce jinou nezala a tak. Už jsme venku, takhle jsem si vyměnila mikinu, jak to vypadá. Už je tolik fialek prostě. Já to miluji. Uj. Teďka se sejdala tady strašně na babotíčko, na gejšu a teďka jdeme prostě někam tady ve městě projít a tak. Moje nová rtěnka. Ještě jsme byli v Rossmanu, tam jsem si koupila pár věcí. Jednou z nich je tady tohle od Maybelline New York. Víte, jakým způsobem jsem si to vybírala? Takový to, když si zmáčknete tady tohle, tak prostě, abyste to měli podobný. Nakonec mi vás budu Instagram. OK. Tady to nejde vidět. Ale jinak je to, že to opravdu. Je to jako podobný. Už jsem doma, čauky. Ukážu vám teda hod, jsme si koupili teďka o víkendu u babičky. První začnu asi jakoby víc s těma věcma. Tak první věcí je tady tahle vlastně jakoby věc, kterou mám přijela přímo jakoby na letiště, protože za 3 měsíce letíme někam, kdy vám to řeknu až všechno takovým jako odhalovacím videu, až jenom uvidíte, až vám natočím, bude to úplně extrémně dlouhá série a čas mého života. My jsme si koupili asi před 3 týdnama, před 2 spíš, takovýhle nutritický kufr. Už má asi 20 kilo, protože už to mám oblečení a tak. A tady jsou vlastně zlaté doplňky. A jinak je jakoby černý, jo?
černým na mor. Takže jakoby koukejte, já tam prostě takhle půjdu, ne v tomhle outfitu, už mám vymyšlený outfit, tak tam prostě půjdu. Chápete? Prostě to úplně vibe. No, dále, co jsem si koupila, tak je tady tento dezinfekční, prostě dezinfekce. Tady ta malá za 100 mám pocit v Sephoře. A já jsem se neuvědomila, že to je podle znamení, já nejsem, prosím vás, jak je to asi? Střelec, já jsem štír, mně to nedošlo, já jsem tam pak viděla další znamení a řekla jsem si, aha, ale že to bylo jedno, tak ten štír je oranžovej a mně se líbí, když se tohle. No a další jsem si koupila v Rossmanu, už jsem vám ukazovala tady tohle. Stálo to, bylo to ve slevě za 250 Kč, takže super. Dále jsem si koupila opět v Rossmanu. Ještě mám tady něco z Primarku a z Rossmanu. Takže ještě začneme půjdem k Primarkem. A to jsem si koupila tady tyhle ty odlečovací více použiju prostě rázový tady ty tamponky. Jo, jsem tady jeden použila a už jsem si ho i vyčistila tak. Takže to je určitě podle mě jedna z nejvíc jakoby super věcí i na to testování třeba, že se prostě nemusíte nosit celý pytlíky tamponku, ale že se prostě vezmete tak a tohle a je to úplně úžasný, odlečuje se s tím hrozně dobře. Dala jsem si koupila v Sephoře konečně The Ordinary, protože už mi to třeba 2 měsíce chybí. Takže konečně mám úplně milu, prostě když je to takhle nový, takhle to nepoužitý ještě. Prostě I love it. Tohle bylo v Rossmanu teďka ve slevě za 60 korun, ale to si zblázníte, až to uvidíte. Já jsem z toho tak hrozně moc pořád vykulena, jakože koukejte prostě, jo. Já ani nechci vyhazovat ten obal, ale koukejte se. Jo, tady už jsem to použila, jo, ale... A to je všechno. Teďka se musím zpátky naskládat make-up. Babička mi dala nějaké její tušky, protože jsme chtěli nějaké tušky, nám je to tak dala. A musím si jít vyskládat jak do koupelny, protože tam mám takovou svoji poličku ze skincare a tak. Tak i tady make-up, protože jsem se tuto celý sebou vzala. Takže pojďme nejdřív na ten make-up tady. Tam zamést. Takže takhle. Mám tady teda polička, jsem vám dělala i takový ten short jeden, takže tam můžete vidět, že natáčím to jdu v poličce. Bych tam teďka měla vidět docela jako uklidit, protože tam mám strašný bordel. A jsou tam už aj jako segřiny věci. Já jsem vždycky ten pořádek udržuju třeba 2-3 týdny a pak už je to úplná pohroma. Prostě to nejdůležitější, proč jsem tam vůbec chtěla jít do té koupelny, jsem se tam ani nenosla, takže to tam můžete ještě teďka hodit. A to je všechno. Teďka se budu převlíct a budu si odpočinout, jsem docela unavená. Lidičky, teďka dělám se, kde nechci, jsem úplně spocená, je tady hrozný horko. Každopádně vám ukážu jednu ruku. My vždycky děláme, že nejdřív uděláme jednu a pak uděláme druhou a ta vypadá takhle, jsou to prostě jakoby třešínky. Vím, že to není dokonalý, ale prostě takhle to vypadá, jo. A sekře se mega líbí. Takže tak teda a jdeme na druhou ruku. Takhle vypadá, zatím máme tady ten základ. Lidičky, teď vybíráme hora. Takhle jedna ručka. Takhle druhá ručka. To jsou asi nejlepší, které jsem udělala. Budu moc ráda, že budete sledovat na Instagramech a na TikToku. Já mám tam hodně věcí, jsem tam aktivní. Už to máme přes 500 sledující. Teď se jdeme vybrat nějaký ten horor. A možná se ho pustit na buď jako na Netflixu nebo na HBO. Jsem úplně happy, jak dva grab. Tak jo lidi, už mám po skincare. A i po vyčištění zubů. A teďka se rád jdeme pouštět ten film nějaký. Nejspíš do toho bude ten horor. Tak jo, uvidíme se zase zítra. Dobré ráno, je to neděle a my dneska jdeme na výlet. Já ještě teda nevím úplně, jak se to jmenuje, ale jdeme tam a ještě vám natočím. To je takový trošku zajímavější dneska. Ještě se musím teďka oblíct, mám na sobě jenom tílko. A teďka se musím dát nějakou mikinu, já vůbec nevím, prostě nesnáším vybírání mikin. Nikdy se nemůžu rozhodnout, je to prostě nejhorší věc. Nakonec vybírám takovou šedou, prostě úplně
krátkou šedou kroplou, nebo ona není se kropla, mikinu. Takže my už jsme tady, jsou to teda jakoby mandloňové sady. Jakoby je to tady krásný, ale hrozně fouká. Ale, no, je docela zima, čekala jsem, že bude větší teplo, no. Teďka jsme XXX Lutz a jdeme se dát nějaký oběd. Já jsem si asi klasicky objednala pene s kuřecím masem. Lidičky, teďka jdeme do Decathlonu, tady hnedka vlastně jsme u Olympie, tady můžete vidět Olympii. A teďka jsme tam byli v tom XXLutzu a teďka jdeme do toho velkého Decathlonu tady. Tam se jdeme vybrat různé jakoby věci na tu dovolenou a tak všude prostě, protože se blíží léto a my se hrozně těšíme, takže tak no. Teď se nám dostříhala video, nejde mi nahrát, takže se na to nějak půjde a nechápu, proč to nejde. Protože já mám prostě 128 GB, ale já jakož vám natáčím na telefon a ty videa jsou fakt jakoby většinou dlouhý, teď mi prostě dochází místo, takže se těším, až si koupím kameru, protože to všechno taky uvidíte, protože to bude lepší, musím to stahovat do počítače a budu to stříhat tam. Už jsme tady v Decathlonu a teďka my si tady vždycky jdeme proježdět na skateboardech, na kolech a tak, protože to je prostě jedna nejlepší věcí tady. Já si myslím, že jsem vyhrála. Koukejte se prostě. Já víš, jak vypadám. Je takovej ten lenochod, co je doby ledové. A proč tam jdou vidět moje oči reálně? Mám to naopak. Hlavně v těch minulých mě nejdou. Ve všech nejdou, au. No, vypadám úplně gorgeous.